Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 70. 15. 1. 22. 13. 65. 29. 2. 5. 68. 38. 32. 8. 34. 6. 71. 64. 3. 80. A číslo 46. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 5, 2, 0, 3, 1 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.